Sponzorem pořadu je LED Solution Liberec Areál Stavokombinátu. Prodejna, e-shop i velkoobchod. LED pásky, žárovky, svítidla. ledsolution.cz. Zdravím všechny sportovní nadšence. Jsme tady v Bedřichově a jdeme na další díl. Můžeme se těšit na přípravu izerské 50, proto jsme tady. A jestli si mohli všimnout, v tomto úvodu nejsem sám, protože je tady i bývalý moderátor RTM+, který tady točil loni. A on podle mě utíkal, jakoby. No jasně, to se dozvěděl, kolik mám brát. Tak je to neuvěřitelné, dámy a pánové, ale mně se povedla ohromná věc, protože jsem tady právě na trati zastihnul vůbec největšího šéfa tady všech tratí, jizerský 50, majitele bronzové medaile z olympijských her, Radima Niče. Radime, ahoj. Ahoj. Já tě zdravím. Počasí nádherný, jdeš trénovat? Jdu trénovat, zároveň jdu ještě vyučovat lyžování běžecky. Super, super. Zeptám se. Co se týče těch tratí, jak moc náročný to pro vás je ta příprava celkově před tou jizerskou 50? Tak vždycky to je strašně o sněhu, takže tím, že teď jsou takovýhle ideální podmínky, tak o to vlastně ta práce pro nás je snazší. Takže teď v podstatě to je o rolbařích, nemusíme schánět žádný nahazovače, jo, dobrovolníky, který by se chopili lopaty a šli nahazovat. To nám teď odpadlo, takže v tomhle počasí to je ideální. Je to 55. jizerská 50, pokud se nemýlím. Ano. Přesto bych se tě chtěl zeptat, těch disciplín, krom toho hlavního, samozřejmě toho nejznámějšího, je víc. Ano. Můžeš nám a divákům říct, na co všechno se můžou těšit? Jo, jo. Tak je tam dětský závod, je tam 10-kilometrový rodinný závod, pak tam je 25 kilometrů klasicky, 30 kilometrů bruslení, pak je firemní štafeta, a pak je jako ve vrcholení vlastně 50. Zeptám se, ta účast na té jizerské 50. Pamatuješ si třeba nějaký rekordy, kolik tady bylo nejvíc zúčastněných? Jo, jako je to docela zajímavý, že vlastně v nějakých 80. letech to mělo, bych řekl, takový jakoby vyvrcholení toho, že ten samotný závod tenkrát jezdilo až 7,5 tisíce lidí. Mm-hmm. Pak po revoluci šlo jako trošku dolů a od roku 2000, kdy jizerská 50 se dostala do World Lopetu a následně do Ski Classic, tak ty počty se začaly zvyšovat. Tak si myslím, že už se to vrací vlastně zase do těch nejvyšších čísel. Tak Radime, já ti moc krát děkuju, že jsi na nás udělal chvilku. Prosím, taky díky. A přeju vám úžasnou jizerskou 50 a tak jo. Ať se to všechno podaří. Hlavně, díky moc. Drží počasí. Jo, jo. Tak jo, díky. Díky. Tak, drazí milí, dámy a pánové, já zůstanu u těch nejvyšších pravomocí, protože tady vedle mě je právě největší šéf ED System Silviny Team. Můžu prozradit, že tenhle ten manšaft je opravdu jeden z nejlepších ve svém oboru. Marek Pazderský, Máro, ahoj. Ahoj. Čau. Tak prozrad nám, lajkům, protože se přiznám, že nemám úplně moc ponětí, ale rozhodně jsem o vašem týmu slyšel. Co můžeme očekávat od ED System Silviny Team? Tak já doufám, že ty nejlepší výkony a výsledky. My tady, je to náš domácí závod, většina těch závodníků od nás odsaď pochází a chceme tady prostě, je to závod roku, chceme tady podat co nejlepší výkony a já doufám, že prostě ty naši závodníci budou mezi těma nejlepšíma. OK, já prozradím jednu věc, že tam nás ze zádu sleduje ještě človíček, který má na starosti tratě. Myslíš, že bude spokojenost, co se týče počasí a toho sněhu z letošní jizerskou 50? Samozřejmě, že i když nás tady, nebo to jsou nejdůležitější lidi, ty, když tu trať nepřipravují dobře, tak ty závodníci se můžou snažit sebe víc a když se jim to bude bořit nebo budou špatně na ty stopy, tak to nebude dobrý. A ty kluci to tady dělají s láskou, srdcem, dělají to dlouho a dělají to dobře. Když to porovnám s tím světem, kde jezdíme, tak prostě ty tratě jsou tady vždycky špičkově připravený. Vy máte vlastně zkušenosti s těma evropskýma závodama, to už jsem zmiňoval, ale jak třeba mezi dalšíma profesionálníma jezdcema a běžcema je jizerská 50 třeba známá, což jako pro nás, pro místňáky třeba, jo, říkáme si, jo,
Jizerská 50 km tady za kopcem, už si počítáme. Ale rozumím. Třeba i na... No, je to tak, že my tady máme výhodu toho, že tady je hrozně krásná příroda. Ty Jizerské hory jsou krásné, když vidíte počasí, slunce, jako je dneska třeba, tak i ty závodníci z toho Norska, Švédska, vlastně ten sport je o tom, že ho lidi dělají v přírodě. Aha. A ta příroda je krásná, a když to vyjde, tak jsou lidi nadšený, a myslím si, že za všechno hovoří, že vlastně ne loni, ale předloni se stala Jizerská 50 z těch 14 závodů, co se jezdí po tom světě, nejlepším závodem. A to o tom hlasují ty samotní závodníci. Takže když sem ty Norové přijedou, kteří mají spoustu svých závodů a řeknou, tak tady to bylo nejlepší, to je opravdu jako podsta. No já si myslím, že to je ohromná podsta, hlavně by to měla být i ohromná reklama na Jizerskou 50. Se můžete těšit. Máro, já ti moc krát děkuju za čas, za rozhovor. Díky. Budu celému ED systém Silviny týmu fandit, budu vám držet díky moc. Díky moc. Že budete dobře reprezentovat tento úžasný kraj a my jdeme dál. Tak a právě vedle mě teďka stojí Martin Kunz, což je vlastně jeden z těch nejvyšších z řad jizerské OPS, zpráva jizerské magistrály. Řekl jsem to dobře? Řekl jsi to výborně, zdravím, Kubo. Martin, ahoj. Ahoj. Můžeš osvětlit divákům, co to je OPS? Jizerská OPS. OPS znamená obecně prospěšná společnost. Spravujeme 250 km běžeckých tratích v Jizerských horách a upravujeme je už 20 let. Super, tak teď si mi vzal vlastně otázku, že jsem se chtěl zeptat, kolik kilometrů spravujete, takže můžeme to potvrdit. Je to 250 kilometrů? Je to 250 kilometrů, jezdí, upravuje se to 4 rolbama, z Bedřichova máme 3 rolby a 1 rolbu máme na Jizerce. Wow, třeba v dostizích máme taxisův příkop. Má Jizerská 50 nějakou svoji exkluzivitu na trati, třeba kde se říká, tam si dej pozor, tam to klouže, nebo tady ta zatáčka vyhazuje? Určitě. Jednak teda je to stoupák vlastně od Kristianova na rozmezí, aha, což dávám klobouk dolů, ty běžkaři to dokážou jet soupaží vlastně celý. Aha. A pak samozřejmě nejhorší zatáčka je na Jizerce u bunkru, kde opravdu přes 90 stupňů točej z kopce dolů a doprava. My tady zrovna stojíme tak trošku tematicky, vůbec ne klišovitě, u jednoho z strojů, se kterými vy pracujete. Kolik strojů třeba vyjede na trať? Opravdu posíláme všechny 4 stroje na Jizerskou 50. Každý ten stroj zhruba upravuje přes 50 km. Aha. Jizerská 50. Jak dlouhá přesně je? Znáš úplně přesnou délku Jizerské 50? Znám, není to 50 km. Odborníci vědí, že to je zhruba 48 a nějaký drobný. Martine, bylo mi ctí. Mě taky. Přeju tobě i celý Jizerský OPS, aby se Jizerská 50 podařila. My se tady asi ještě uvidíme, protože my taky dorazíme. Tak super, moc děkuju. Měj se, ahoj. Díky. Dámy a pánové, je to neuvěřitelný. My stojíme přímo tady na samém startu Jizerské 50 a mě je velikou ctí, že můžu představit veleváženého hosta Standu Řezáče, 3-násobného vítěze Jizerské 50. Stando, ahoj. Ahoj. Zdravím tě. Děkuju. Rovnou přejdu na první otázku. Je někdo, kdo vyhrál víckrát Jizerskou 50 než ty? Tak ani nevím, ale myslím si, že určitě z Čechů to je Jirka Beranů a z cizinců teď přesně nevím, jestli Mortajda Pedersen, Eliasen, kolikrát to vyhráli, Anders Haukland, možná 4x, nevím přesně. A zeptám se tě ještě na otázku, máš nějaký talisman, nebo máš něco, nějakou tradici, kterou máš před závoděním? To nemám. To tam právě dáme tohle. Ne. Nemáš, takže žádný talisman nejde. Ježišma, pohodě. Já to vypnu. Omlouvám se. Talisman, jo, já už nevím, co to je. Jako talisman. Co třeba jako talisman? A tak já nevím, tak třeba nějaký, jak se tomu říká? Nějaký rituál? No. To taky nemám. Dobře se najíst před závodem a stihnout start. Jak? Protože tady je na Jizerskou 50 ten stadion plný lidí a dostat se přesně do elitní vlny, to někdy trvá i 5 a víc minut, než se tam dojde.
Stando, řekni mě, jakožto totálnímu, úplně jako dá se říct, lyžařskému lajkovi, co se týče všech stylů sportovních jako na lyžích, jak moc záleží na tom namazání těch lyží při tom závodě? Já vím, že to je otázka asi, na kterou se ptá úplně každý, ale mě to zajímá. Pro toho závodníka, když zjistí, že mu jedou lyže, tak to sebevědomí pak při tom závodu stoupne a může jet naplno. Když zjistí, že mu jedou trošku méně lyže, tak je to takový trápení, ví, že nemá moc velký naděje na dobrý výsledek. Takže mazání, to je v dnešní době, když se jezdí soupaže, tak to je dost důležitá věc pro toho závodníka. Stando, ty jako dá se říct profesionální lyžař, co by si doporučil třeba těm lidem, kteří se jdou jen tak prostě jako zalyžovat v rámci toho tréninku, aby to zvládli nějakým způsobem? Tak když se nechtějí trápit ty závodníci, tak je dobrý už trénovat v létě, udržovat se, dělat trošku sílu a jezdit na kole, běhat na kolečkových lyžích. No a pak ten týden před jizerskou 50 si spíš dát volno a už to nehrotit, a aby nebyli zničený závodníci a aby z toho měli pak radost. Tak děkuju moc krát. Já ti popřeju do jizerský 50, aby si měl dobře namazáno. Přeju ti, aby se ti podařilo pro tebe udělat co nejlepší výsledek. A budeme ti my všichni fanoušci tohohle magazínu držet palce, protože ti moc krát děkujeme za reprezentaci český země všude možně, kde děláš. Takže já bych chtěl moc krát poděkovat za tenhle rozhovor. Jo, děkuju. A my uvidíme, jak Standovi se podaří jizerská 50, protože my tam budeme taky. Jo, příprava je příprava. Jak to ale dopadne doopravdy? No, to ví možná jenom ten nahoře. Ten lyžařský samozřejmě. Každopádně všem organizátorům držíme palečky, budeme tady, těšíme se a s vámi, sportovní nadšenci, zase u dalšího dílu. Mějte se krásně. Sponzorem pořadu je LED Solution Liberec Areál Stavokombinátu. Prodejna, e-shop i velkoobchod. LED pásky, žárovky, svítidla. LED Solution.cz